Co, tady kolik je? Kolik tady je? 30. 30 to? Jak mě trefí, tak vám to... Ale tak se zkus trefit ke mně, že jo? No, ty vole. Vole. Už to pust? Vole, už seš vole pryč. Tak to byl největší rekord. Nejvíc motáček za minutu, ty vole. Už jsem mohl, ale už jsem neviděl, že jsem. Ne, tě tlesknu, ty vole. Já ti pak řeknu, jo? Musíš pípat, vole. Ne, já tlesknu. My budeme zvát. Ne, já tlesknu, fakt. Já to měl pěkný motáčky, tyhle ty chvíle. A už jsem to nedohnal, víš? No. To je jedno, hoď si kam chceš, jo? Jo. Můžeš jít klidně tam, to je jedno. Děláme psychické podporu, to je blíž. Ty taková studá na noze, tyhle to by asi nebylo dobré. Jo,